Ahoj lidi, vítáme vás u nového videa. Dneska si... Ahoj, tady Hana. Tak můžeme si představit, co tady Bobby vyrobila. Bobby vyrobila šumivé víno ze zázvoru, cukru a citronu. Je to vynikající na kašel, na rýmu, co mám teďko já právě. Tak si hned naleju, to bouchne. Je to krásný, vidíte, jak to bublá. Jak to krásně plublá, pění to. Tak na zdraví. Je to výborný. Co? To je sladký. To je sladák. Ale je to výborný na kašlík. Jestli mi to uzdraví, to budu moc ráda. Tak zatím se mějte. Ahoj. Ahoj. Čau.